Ahoj, já jsem Aki a vítám k se dalšího Robloxu. Máme tady dneska Banana It's Window. Čus. A úplně jsem teďka zapomněla, jsou tady, je tady nová mapa. Hlasovali jsme, nevím jestli bude, vím, že jste mi to psali do komentářů, zároveň jste mi psali i nějaký kódy, nebo nějaký kód ohledně nějakého skinu. Ale já si tady pamatuju, jo, chápeme se. Já jsem teďko právě na to koukal a nemůžu ho vůbec nikdy najít, žádný takový ten kód. Někdo mi ho psal, možná se podívám pak pod komentáře a někdo mi tam psal nějaký kód. Ok, tak jo, tak to potom dáme. Skvělý, jinak teda nemáme novou mapu. No, teďko ne, ale jinak je prej nová mapa, takže no jsem je, se No je, já jsem jí hlasovala. A nevíš, jak se jmenuje? Nevím. To je škoda. No prostě je to něco s tím doktorem, že jo? Jo, takhle, no a já jsem si ho koupil, doktorka. Pak? Jo, já jsem se ho i ekvipnul, takže jsem celkem zvědavej, jak potom bude vypadat, jestli teda se mi ekvipne, nebo jestli já budu vůbec, nebo ne. Aha. Jinak zatím, jako, nikoho nevidím. Já jsem teďko už byl dvakrát kousnutej. No, já vím. Jak jakože víš? No, vím. Jako chceš tím jako stát jako naznačit, že jako ty seš banán? No. To si děláš legraci, ne? Ty to tam máš napsaný, ne? Ježiš, já tam nekoukal! Jej, jak ty nemilé. A já, ale ty jsi mi tam zrovna totiž prostě vlezl. Jo, jasně. No samozřejmě, že jo, kdo jiný? Počkej, Maki, nejto, to je ta nová mapa, protože... No asi je, to... protože já to neznám. Já právě teďko zrovna si říkám, dík toho, to je jak nemocnice. No, tohle je nová mapa. A proč jsi teda říká, že to není nová mapa? Já nevím, tak předtím mi ten začátek, nebo já, kde jsem jakoby schovaná nejdřív, nebo schovaná, chápeme se, kde prostě čekám, tak mi to nepřišlo jako, že by to bylo nový něco. Je takhle, no jasně. Tady, hele, lidi se mi tady schovávají, očividně, protože prostě nehrajou. Okay. Já tady no, teďka já žeru. Třeba teda mám tři lidi, jo, tady u sebe, jo. Jo, tady byli schovaný třeba jakože dva lidi v jedné skřínce. Dobře. Tak to jsem třeba jako neměl v plánu. Pohoda. Já si tady vezmu takhle koníček, že jo. Já tady mám třeba lukmata, jak se schovává. Jo. Tak to je taky jako, dobrý. Taky dobrý, prostě on tady se schovaný za tím, za postelí. Aha, jo, tady hele, další dvě holky tady přede mnou utíkají. Zatím ta mapa je i taková hektická, jak to hrajeme jakoby poprvý, že jo, tak nevíme co a jak, kde je. Jo, to je pravda. A tak v pohodě. To je pro mě taková, pro mě je to takový nesympatický zatím, jak je to nový a vlastně nevím kudy kam. Ne, nech mě, ne. Promiň, Pendo, sorry. Kdyby si tam neskočil do toho, tak bych tě možná nechala přimohouřila bych očka. Urňa. Takže za to si v podstatě můžeš sám. Ono vlastně tady no. Ani nemáš moc, jakože vy máte unikové cesty, ale já můžu chodit jakoby jenom těma hlavníma dveřma. A ono jakože tady jsou i zabarikádovaný. Ty dveře. Jo. Takže ve výsledku nevím, kde to pořádně je. A tady nikoho sežerem. Ano. Ano, už mi zbývají jenom čtyři lidi. Máš nějaký rychlý. Sadím se, že budou někde schovaný. Takže tady budeme takhle nahlížet trošku do těch skříněk, aby jsme je našli. Mrkni ale těch tam. Skříněk je tady celkem jako taky dost, že jo? Hele, pojď sem. Jo, mám další, takže ještě tři. Hele, další jolka je pojď sem ke mně. Bananek si chce smlsnout. Ano? Já už jsem našel jeden kód. Jo. Možná jich najdu i víc. Možná jich najdeš víc. Skvělý. Tady mám pastičku. Ale nevíš, kde jsou schovaný? Hele, nepovím. Jak nepovím? No, ne. Jak no dobře, nepovím? No, jdu ti říct, jedna tady běhá. Aha. Nevím, kde přesně. To je skvělý. Se v tom tady fakt jako nevyznám. Ano. A druhá taky běhá, takže obě dvě běhají. Jo.
Okay, to, jo, jedna, to je dobrý. Jedna je u exitu kousek. Mhm. A druhá... Já jsem našla jeden exit, no ale ten druhý nevím kde je. Myslím, že jste kousek od sebe. Ale tady je jeden exit. No, už tak u ní byla zrovna. Tyjo, vy se fakt nějak jako tady pro, míháte. Někdo sklouznul? Tamhle uklouzla, jak se tam dostanu, sakra. Tam tím, takže tady jedna je tady u tohohle exitu. Ano, pojď sem, holka, pojď sem. Ta byla 100% furt schovaná. A druhá je na druhé straně, jasný. Bohužel. Bohužel, tak aspoň ten koin jsem si vzala, že jo. Ale myslím si, že to byla dost nadějná hra. Dost nadějná hra, nevadí, třeba příště mi to vyjde. Teďka mi Benda oznámil, že asi pravděpodobně tohle bude jeden z posledních velkých updateů vůbec do Banana Eats, takže asi jako konec Banana Eats. Nebo ale jako, že mají v plánu i novou hru, teď jsem je dokonce četl. Jasný, takže to bude asi zase jako Banana Eats, ale nějak trochu vylepšený. A nebo třeba úplně teda něco jiného. Nebo úplně něco jiného a zároveň něco podobného. Jo. Jinak je tady s náma i Rizrik. Viděla jsem, připojil se. Běží přede mnou právě. Já jsem si udělala tady kódík teďka najít banáník, teda dortík. Který zase nevím kde je, že jo. A většinou bývá tady, ale tady není, takže teďka musím najít ho, doprčit banán. Kurňa banán jde taky po mně. Počkej, tak dělám teďka tady ten obraz. Dobrý, on už mě ztratil, dobrý, je to v pohodě. Aha. Tak já dělám kruh, takový ten, víš co myslím. Dobrý, mám to. Good, hele, dortík. Jasný. Hele, dortík chybí už jenom jeden. Jo, tak třeba dortík vůbec nevím kde je. Přesně, kdyby si šel, teďka otočil a šel rovně. Já, mám ho. Ne, můj. Ty zmetku, ten by měl být můj. Dáme dortíka, máme vlastně další puzzle. A hle, Cody už nám chybí jenom. Ne, jo. Nějaká holka ho přede mnou dala. To byl můj dort. Dobře, ale jaký může být kód? Já vůbec nevím, já taky hledám, nevím ani kde se nacházíte. Dáme tři šestky, dobře, tak ne, tři sedmičky, taky ne. Je někdo kód? Asi ne. My to nějak speedrunujeme trošku. No, kód? Právě. Aha. Kodíček, není tady někde na zemi? Vůbec právě nevím, já ho nevidím kód. Právě na zemi. Kód, já chci kód. Tady většinou někdy bejvá, že jo? Myslíš? Ale blbý, jak se... Počkej, mám kód. Super, a... poměr banán. Samý čtyřky to jsou. Ok, ty jsem neskoušela, ale zkusím. Já se tam dostanu zpátky k tomu kódu. Banán mě nezastaví, teďka nevím, když kde to je. Když maky, už bude exit. Dohře ti. Dobře, běžím k exitu. Já chtěla dát ještě ten kód. 3 čtyřky. 8, 7, 6, 5. On nás ale dostane tady. Proto běžím na druhou stranu. Ne, nechoď ke mně! Běž do hajzlu! To si děláš legraci, přesně mě chci. Přesně si umřel. Já jsem si chtěla dát ještě ten kód. Nevadí, třeba příště. Jo, my tady v cajku, pohoda, děvčata tam čekali. Nevím na koho, ale čekali. přežil jsem, ano, i najdla jsem si ten kód, Benda ho nakonec našel. Dostali jste krásnou takhle doktorský banán na záda. I já si stejně nechám teda na zádech svoji truhličku, protože tu mám nejradši. Ne, já mám toho doktora. Ne, já chci truhličku. Truhličku nebo truhličku? Truhličku. Truhlička je nejlepší. Truhlička, protože je veliká, je vidět. Tak. Dobře. A jinak tady je pro server Shen 16, čeho si, hvězdiček nějakých. Dáme opět novou mapu, já si ji chci konečně projít, protože předtím jako banán jste si ji moc neužili, nebo respektive já jsem si ji moc neužila. Proč furt chtějí dávat to infection? Nevím. Jen nechci maky level 43, je to možné? Ne, to je kravina. To nejsem já. No, to byla ráno. Vedle. To bude někdo jiný. Já chci být taky už banán, někdo kurňa. Jiný. Proč furt já nejsem banán? Já nevím, kolikátku mám.
Nevím, proč nejseš banán. Já měla předtím jako na to štěstí, že jsem byla banán. Ty máš na to vždycky, vždycky. Vždycky, vždycky? No, že máš na to štěstí vždycky. No to štěstí jsi tam ale neřekl. Řekl. Neřekl. Ty jsi to neslyšela jenom. Ne, neřekl. Ty jsi řekl vždycky, vždycky. Tak schválně si to potom poslechnu. Sakra, ne. Já si myslím fakt, že jsi tam řekla dvakrát vždycky, vždycky. Já si to poslechnu. A, doprčit banán, banán, banán. Proč jsou dva banáni? Joha, on je infection. Ty seš infikovaná už. No už jsem infikovaná, ano, už jsem banán. Takže vem, kde jsi? Panoušku. Dobrý den, pan doktor. Pan doktor, co chcete šetřit? Počkej, hele, teďka se celkem k sobě hodíme. Proč? No, protože já už jsem jako tak trochu mrtvý banán. já mám hlavně v ruce ten nožík, ten je dobrý, ne? Takový vraždící. Vraždící banánek. Vraždící. Já jsem tady chtěla v klidu si dělat úkoly a vlastně tady musíte jenom prostě přežít. No, nevadím. Tak, tři lidi chybějí, takže prohledávejte všechny tady skřínky. Hele, doktor, tady, pojď sem. Ženská, chlapče. Ne, ty jsi mi utek, chodím pomalu. Tak já tady budu čekat. Budu tady čekat a třeba vyjde. Dobře, tak asi ne. Obejdi ho, Vendo. Obejdi to. Kde je. Nevím, obejdi tuhle tu místnost. A dobrý den. Máš ho tam? Utek. Jak utek? Já tady čekám. Jo, tady je. Aha, jinou. Vy jen pane. Tak, máš ho? Už jsem ano. Vás vyléčil. Ano, vyléčil se na 100%. Venda banán vyléčuje. Ano, ano. Léčitel Venda. Ano, přesně tak. Leč to, hej, to by bylo dobrý název videa. Až tak? Jo, nevím, proč vždycky to vymýšlím takhle jako během toho videa, ale většinou se to tak někdy jmenuje a někdy taky ne. Ale teďka, Vendo, zapamatuj si to, léčitel Venda. Dobře, takže nezapamatuju. Ale jeden týpek nám chybí, nebo týpka. Vůbec nevím, kde by mohl být, no. Tenhle ten banán je taky si, tenhle ten mě zabil. To bude určitě v nějaký místnosti, kam jsme ještě nezašli. Já třeba koukám do všech skříněk. Já v celku taky. V celku, ale ještě máme dvě minutky, to bychom mohli najít. Tady zalezem do každé skřínky, že jo, sem tam seberem nějaký ten koníček. Ty vago. Nevím, kde je. Zatím taky nevím, tady zalezem teďka do této místnosti. Otravný, kde jsou? Byl kde nějaký je? Zakempenec, no. No jasný, tak musíš tady kempit, že jo? To je tohle taky, když se tak vezme, tak je to takový hardcore hide and seek. Hele, já budu čekat u toho, já čekám... Oni neutíkají, Vendo. U exitu, já myslím, že jo? Že ne, potenci. Ne, oni neutíkají. Okej. Okay. Oni právě neutíkají. Minutu a 40 mají na to, jo? Mhm. Dělat questy. To nebude dělat questy, to prostě musí jenom přežít. To je úkol, jenom okay. Přežij. Dobře, dobře. Takže pak musíme jenom hledat. Jenom zabíjet. No, ano. Kill mod, kill mod. Tyvago, myslím si, že jsem prošla snad už každou skřínku. Mně taky to tak přijde. To bude nějaký dobrý skin, možná. Nevím, kdo to je, ale možná to bude mít dobrý skin, že to jako nevidíme. To je ten Rizrik. I to je možný. Tam jak nevidíš ty jména, kdo je kdo, tak to je prostě v háji. To bude nějaká zapomenutá skřínka. Houby, on to fakt byl Rizrik. No jo, Ježíši Maria. Ty logo, kde mohl být? Oh bože. Dáme si ještě jednu hru, protože tady byla fakt náročná. Nebo ne, nebyla náročná, ale prostě jak hledáte toho posledního člověka, tak je to fakt jako náročné na to, chápeme se. Jinak všiml jsem, že no. Tady máš to hodně to. Maky. Jo, je vás tady opravdu hodně. Poznáte nás jenom podle triček. To je cool. Na poslední kolo si dáme jinou mapu a mohli bychom si dát double, zkusíme split.
Okay. Vypadá to, že všichni chtějí split, doufám, že budu poštěstěná mít být banánem, mám teda jenom 6%, takže asi nebudu, ale to nevadí. Nevadí, ale aspoň to zkusíme. Já jsem teďko celkem zvědavej. Ne, taky nejsem. Co seš? Mám na to štěstí. To se opíděláš legraci, toho to už není vtipný, jak je tohoto kurňa možný? Nevím, kdo se mnou je banán. Ale má dobrý skin, už jsem na něj koukala předtím. Tohle není vtipný, to je jak kdyby jsi to kupovala už. Kód jsou tři jedničky, nekupovala, ježiš, abych do toho nedala vůbec prachy. Jen aby. Je, nebo co nemám ráda, tak vlastně tady v podstatě taky nemusíte dělat ty questy, pokud nechcete prachy navíc. Protože tady taky neutečete, že jo? No jasně. Kde je to tlačítko? No tlačítko, kde se dávají ty jedničky? Ty jedničky to nejsou. Vlastně jo, můžou být. Já myslím, že jo? Já nevím, já jsem teďka viděla ten kód a nebyly to tři jedničky, takže nevím. Ale je možný, že já to vidím jinak. Ne, to vidíš právě stejně. Nevím. Nevím. Hlavně, kde byl ten kód, nevíš, dole nahoře? Neřeknu. Máky. Vidím ho, hele. 5, 5, 6. Ano, to jsou ty tvoje tři jedničky. Ano. Jo, teďka tady vidím něco, jak po másle tady byly. Jo. Good, těch tady bylo hodně. A já po jakým másle, bylinkovým? No, je, to by bylo dobrý po bylinkovém másle. Zatím jsme teda nikoho moc nezabili. Ale nevadí. Já tam slyším Mionu, jak tam něco dělá. Jo, pode mnou, já taky nevím, co dělá, nechci se koukat dolů pod nohy. Ty bylo, já teďka nikoho nevidím, chápeš to? Je, ale 5, 5, 6 už tam byl dávno udělaný. Jo, to tak vidíš. To jsi nemohla říct, že to je to hotový. Nevím, tak já nevím, kde je ten kód, ne? To mi máš říct. Sorry. Stojí mě nos, musím se poškrábat. pět lidí, jo. Já jsem dodělal banán. Teda banán, dort. Dort? Jo. Banán si dodělal, jo. Maky. Ano. Nežer mě. Já nejsem chutný. Nejseš chutný, ale něco si celkem jako chutnal. Ne, já proč nejsem. Já furt lezu do týhletý skřínky? Nejsem chutný. Já jsem totiž kyselý. Ty jsi kyselý? Ano. Okej. Okay. Dobrý vědět. Dobrý vědět. Myslím si, že to byla velmi důležitá informace, kterou jsme museli všichni vědět. A já jsem teďko už konečně, no, spopaný. Chceš ranej? Ano. Už mě neochutnáš, jak jsem kyselý. Už mě neochutnám, to nevadí. Ale koníček jsem si vzala. A mě celkem tady děsí takhle ty velký banány, které jsou tady daný. Fakt? Nebo jako vždycky takový, to si myslím, že tam vlastně je se mnou ten týpek. Jo. A on to prostě není týpek, že jo? Tomhle gauči taky nikdo není. Teďka stopy už budou schovaný, co typuju, Vendo? Mám se podívat? Mohl bys. Hele, jedna pobíhá, druhá no. Je schovaná. A Rizrik pobíhá taky, ale ten byl taky sežraný během No, ale Rizrik je sežraný. Mhm. No, tak obě dvě jsou schovaný teďko, no. Tak už nahoře jenom dole. Jedna. Nahoře, dole. Ježíš, nahoře asi, myslím, no. A je ve skřínce? Myslím si, ne, to není. Ona jakoby je schovaná někde úplně totálně random, no. No, teďko je u ní zrovna jeden týpek, ale se zrovna teďko, no, odešla. No. A bože, nevadí. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, jako myslím si, že good, že jsem byla dvakrát banán, že jo, měla jsem konečně na to štěstí. A jsem ráda, že Vinda byl naštvaný a mám complete quest, takže jsem taky jo. Ráda. Já jsem si taky chtěl konečně být banánem a ono zas nic. A ono zas nic, třeba příště, Vendo, musíš prostě třeba doufat příště. No, my se vidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.